V Bolaticích proběhlo setkání zástupců obce, rodičů a hlavně dětí narozených v loňském kalendářním roce. Každoročně vítáme nově narozené děti, které se narodily v předchozím roce, a dnes v neděli 25. února tak vítáme všechny děti narozené v roce 2023. Slavnostní chvíle provázel připravený program. Po uvítání se nejprve představili děti, které už navštěvují předškolní vzdělávání. V programu vystoupí tradičně mateřská školka pod vedením paní zástupkyně Věry Návratové a její kolegyně, a já věřím, že rodičům s těmi malinkými dětmi se to bude moc líbit, protože za pár let budou její děti také vítat nové občánky do velké rodiny obce. V jejich podání se recitovalo a zpívalo, nechyběl ani pohyb. Poté předstoupila trojice hodných sudiček. Z pódia přednesly dámy své poselství plné lásky, krásného dětství a života a hlavně zdraví všem malým novým obyvatelům své domoviny. A kolem sebe samé dobré kamarády a lidi. Milé děti, já vám dávám do vínku na dětství milou, krásnou vzpomínku. Ať máte milujícího tatínka a maminku, prostě tu nejšťastnější rodinu. Zdraví, štěstí, Boží požehnání. No a moc děkuji všem, kteří tady dneska účinkují, ať už to jsou sudičky, nebo ať to jsou děti z mateřské školky, a věřím, že si to maminky i tatínkové s dětmi užijí. K hostům pak promlouval starosta. Rodičům popřál mnoho trpělivosti i radosti, dětem jen to krásné, co je v životě čeká. Následoval společný přípitek. Vy jste prožili krásné roky se svými dětmi. Na zdraví. Poté rodiče s dítětem v náručí přistupovali do popředí. Je jich celkem 44, 25 kluků a 19 holek, a já jsem moc rád, že stále máme tady rodiče, kteří chtějí mít děti v Bolaticích, a moc jim za to děkuji, takže dnes je přivítáme do velké rodiny obce. Každý chlapec a dívenka byli jednotlivě jmenováni a rodiče přijali osobní blahopřání starosty. Obec si pro každého malého občánka připravila rovněž i hodnotné dárky. Maminky přijali také květiny. Jako malý dáreček na uvítanou do velké rodiny obce dostanou všechny děti vlastně osušku se svým jménem, maminky dostanou kytičku, všichni dostanou vínko, navíc ještě dostanou i finanční obnos od nás, od obce Bolatice. Kromě dárků a prožitků zůstanou všem na památku i pořízené fotografie. A moc jim přeji, aby byli hlavně zdraví, protože to je důležité pro celý život, ať jsou malí nebo velcí, a aby vyrůstali ve spokojených a šťastných rodinách. Také dostanou dárem ještě společnou fotografii, a samozřejmě se můžou vyfotografovat i se sudičkami, které tady budou k dispozici, i s paní fotografkou, které samozřejmě také moc děkuji za to, že nám pomáhá. Z Bolatic, Radana Doležilová.